ještě jednou dobrý den. Druhá přednáška, kterou vás známím, je srovnání pokusové které. Tato přednáška je krásně byla přednáška. Open source pobočkové ostředí nebo pobočkové ostředí dneska nalezete téměř všude, v každé instituci, v každé firmě. Ty přístupy k tomu řešení se liší, buď to existuje celá řada komerčních řešení, ale existuje samozřejmě celá řada open source řešení. Často ta komerční řešení vychází z těchto open source řešení a já bych chtěl představit čtyři základní, nejrozšířenější open source ostředí, jejich výhody, nevýhody. Takže pokud byste instalovali nějakou trošku ostředí, můžete se tím to nějakým způsobem inspirovat a vybrat tu správnou, která pro váš účel bude nejlepší. Nejrozšířenější pobočkovou ústřednou je jednoznačně ústředná Asterisk, která byla vyvíjena od roku 1999 panem Markem Spencerem, který se rozhodl nevyužít komerčního řešení, ale napsat si svoji vlastní pobočkovou ústřednou s tím vlastním kódem. To se mu povedlo a ten software postupně uvolnil to jako open source, čímž se začala budovat široká komunita vývojářů, testerů a rozhodných uživatelů. Zápětí tento člověk zakládá firmu Medium, která za prvé ten Asterisk vyvíjí a za druhé prodává hardwareové karty a dělá technickou podporu tomuto softwaru. Ty hardwareové karty slouží k propojení s veřejnými sítí, po případě s jinými sítěmi, jsou to karty T1 a T1. V současné době je Asterisk vyvíjen hodně širokou komunitou vývojářů a po celém světě. Výhoda tohoto přístupu je, že nové funkcionality, jako například WebRTC a podobné novinky, se objevují nejprve v těchto open source projektech, v těchto komunitách a jsou velkou inspirací pro ústřední privátní sektoru. Asterisk je vyvíjen permanentně a je také uvolňován tzv. LTS distribuci, což je tzv. LTS support na 4 roky, která zajišťuje, že po tyto 4 roky ta daná verze bude ze strany vývojářů podporována, záplatována a podobně. Dále samozřejmě ta podpora nekončí po těch 4 letech, ale je garantovaná na ty 4 roky. V současné době jsme ve verzi 13. Čekáme, kdy vyjde Asterisk 15. Zásadním rozdílem mezi předchozími verzemi Asterisku je ta, že od Asterisku verze 12 byl kompletně přepracován SIPový stack. SIPový stack je, řekněme, ten kód, který se stará o obsloužení těch SIPových zpráv a tak dále. Do té verzi 12 to byl klasický SIPový stack, který byl vidět od začátku, a v této verze 12 se přešlo na alternativní VSIP, který má určité své výhody, jako například umožňuje Asterisku vícenásobné registrace jednoho zařízení a další výhody. Na druhou stranu, ta konfigurace tohoto nového VSIPu je o něco složitější než zde vidíte tedy, jak se vyvíjely verze Asterisku v průběhu let a jak jsem říkal, nyní čekáme na další verze. Momentální LTS poslední verze je Asterisk 13. Asterisk se skládá z několika systémů nebo modulů. Je to modulární systém. Mimo jádro toho přímo systému máme hromadu modulů, které rozšiřují tu základní funkčnost Asterisk systému. Jedná se o CLI interface na zadávání nebo ovládání Asterisku různými příkazy, různé aplikace, které rozšiřují funkčnost toho Asterisku o různé další možnosti. Obsahuje manager interface,
což je rozhraní, které nám může vzdálené ovládání toho asteriskou pomocí různých nástrojů. Různé resursy, což jsou moduly, které nám umožňují ovládat další zařízení připojená k asterisku. Po případě další moduly, jako jsou CDR záznamy o hovorech, podpora audio, video, kodeků a další. Co se týče signalizačních protokolů, které je asterisk super nabídnout, tak v podstatě téměř všechny, které v dnešní době existují, od starých DALDI protokolů pro komunikaci s veřejnou telefonní sítí, nejrozšířenější SIP protokol, IACS-2 protokol, což je protokol, který slouží pro bojování dvou a více asterisků mezi sebou, je to detailní protokol určeného asterisku, v případě starší H3 protokol. Asterisk, jeho největší výhoda je, že lze použít pro různé využití. Můžeme ho implementovat jako voice-over IP bránu mezi různými protokoly. Jako bránu mezi veřejnou telefonní sítí, IP světem a tak dále. Čili může to být brána mezi SIPovým světem, mezi IACSovým světem, H323 brána, MGCP nebo SCCP, Cisco zařízení. Může sloužit jako privátní pobočková ústředna, čili zprostředkovávat lokální hovory mezi připojenými uživateli a zajišťovat běžné funkce střední firmě. Může fungovat jako hlavní záznamy, voicemail service, popřípadě například jako IVR server, IVR znamená Interactive Voice Response, čili hlasový původce, do kterého se můžete v tom systému dostat. Dále může fungovat jako soft switch, čili pouze pro přepojování těch paketů mezi sebou. Může fungovat jako konferenční server, čili pro propojování více uživatelů do jednoho hovoru, řízení té konference a tak dále. Dále může sloužit jako šifrovací platforma pro audio hovory, případně faxové hovory. Může fungovat jako aplikace pro calling karty, čili koupíte si někde nějakou kartu, zavoláte speciální číslo a voláte za jiné ceny než obvykle. Může sloužit jako prediktivní dialekt, prediktivní volba. To se používá v call centrech, kdy na asterisku zadáte nějakou sadu čísel, na druhé straně sedí agenti a asterisk volá tato předefinovaná telefonní čísla a ve chvíli, kdy někdo vyzvedne ten hovor, tak teprve v tu chvíli ten hovor spojuje s agentem, který je na druhé straně tohoto systému a dochází tedy k propojování a obsluze toho daného hovoru. Dále může sloužit jako music on hold server pro zákazníky čekající v nějaké frontě. Může sloužit jako multimediální streamovací server pro zápasovou videokomunikaci, popřípadě agentní systém pro obsluhu hovoru. Čili vidíte, že to využití asterisku je velmi široké. Lze ho nastavit tak, aby fungoval pouze jako jednotlivá služba, popřípadě, aby fungovaly jako všechny tyto služby dohromady. Pokud funguje jako jednotlivá služba, zvyšuje se samozřejmě obslužnost, dostupnost této služby, tak dále má to své. Čili je možné ty jednotlivé funkce od sebe oddělit na různé sféry. Další, jakým způsobem může fungovat, díky integraci textu speech do asterisku je možné používat pro rozpoznávání hlasu, v případě i volajícího. Asterisk umí ukládat a exportovat detaily o hovoru do různých textových podob nebo databází, čili je možné potom účtovat tyto hovory a stejně dohledávat, kdo to mluvil a tak dále. Po připojení různých karet je možné asterisk propojit z čistě IP do světa i do veřejného telefonního světa. Umí protokolu ENAMU, což je mapování telefonního čísla na SIPuri, čili v podstatě volání zdarma na ostatní pobočky, které jsou v tom ENAMU uvedené. A umí překládat mezi různými kodeky,
mezi nejčastější kodeky, které se vlastně používají, tak je kodek GSM-11 ve variantě evropské ALO, ve variantě americké MILO. Umí kodek GSM-22, což je širokopásmový kodek na 7 kHz obsahu. Umí samozřejmě GSM kodek, Speed kodek, Silk kodek a oni teďka nejrozšířenější, nejnovější kodek je kodek Opus, který má tu výhodu, že je variabilní natolik, že umí fungovat podle parametrů sítě jako úzkopásmový kodek, širokopásmový kodek, v případě super širokopásmový kodek. Umí se přizpůsobit, stejný kodek se umí přizpůsobit podmínkám a nabídnout různou kvalitu v tom samém kodeku. A co se týče podpory videokodeku, tak tam je H.263, v případě H.264. Druhou pobočkovou ústřednou, kterou bych vám chtěl představit, je pobočková ústředna FreeSwitch, která je vyvíjena předchozími vývojářemi Asterisku. V podstatě ti vývojáři Asterisku po určité době zjistili, že ten vývoj jim nevyhovuje, jakým směrem to jde, jakým směrem je to složité tam dostat jakoukoliv novou funkcionalitu a tak podobně. A tak se rozhodli, že si vyvinou svůj vlastní Asterisk systém. Nazvali ho FreeSwitch a jeho hlavní výhodou nebo zaměřuje se především na modularitu tohoto systému, na multiplatformnost, na škálovatelnost a stabilitu. Čili tyhle vlastnosti systému, které Asterisk nemá úplně v ideálním stavu. V současné době se FreeSwitch dopracoval do také široké komunity vývojářů a uživatelů a tato skupina v podstatě má podobný business model jako Asterisk. Založili si firmu Sangola, čili vyrábí karty pro tento FreeSwitch, který opět umožňuje propojovat FreeSwitch do běžné telefonní sítě, v případě s analogovými zařízeními a dělají servis tomuto systému. FreeSwitch má, jeho výhody jsou ty, že má velmi dobře zpracované bezpečnostní funkce jako podpora TLS nebo SDDB v základu přímo a může být použitá také jako transparentní proxy nebo session border controller, což je hraniční prvek, který vám uděluje vnitřní infrastrukturu sítě od vnějšího internetu a brání útoků a další spoustu vlastností, které nemáme. FreeSwitch se může pyšnit nativní podporou všech různých operačních systémů, včetně Windows, macOS, Linuxu, BSD, Solaris na 32 až 64 platformách, což vlastně jste se určitě představili. Takže FreeSwitch se dá použít pomocí TDM karet jako brána do veřejné telefonní sítě. Umí konferenční hovory na různých kvalitách, na šířce 8 kHz, 16.2.48, s podporou celého kodeku. Má velkou podporu programovacích jazyků, jako je Lua, JavaScript, Perl, Python, C, Mono, takže jeho funkcionalitu lze jednoduchým způsobem rozšířit a přizpůsobit pomocí těchto jazyků. Lze velmi dobře ovládat pomocí sítě. Kódy té rekord, čili záznamy o hovorech, exportuje jak do CSV, tak třeba do XML, což může být výhoda i výhoda samozřejmě. Najdeme v něm podporu pro text speech, automatické rozpoznávání hlasu a zajímavá je určitě podpora SSL signalizace, je určitě způsobem vytvaná, ale umožňuje volbit tento systém i do vyšších systémů, než jsou ostatní poučkové ústřední. Zajímavostí může být integrovaná čtečka RSS, po případě volací plán v různých formátech, může se číst informace z LDAPu, z Active Directory, z CNN a tak dále. Umožňuje customizovaná vyzvání citelný, podpora support,
Stejně jako Asterisk se Free Speech spárá z nějakého svého kódu, svého vnitřního systému a modulu, které, se kterými komunikuje. A každý ten modul má na starosti určité další funkce toho systému. Čili je to opět modulární systém. Pokud se budeme bavit a porovnávat Free Speech versus Asterisk, tak FreeSwitch byl vyvíjený týmem, který nebyl spokojený s vnitřní funkcí Asterisku a ti vývojáři se tedy mohli poučit z tím, který vývojáři na začátku s tím Asteriskem měli. Ale jinak Asterisk a FreeSwitch fungují podobně na podobných základech a ty rozdíly mezi těmito dvěma systémy se projeví až v podstatě v nějakém hlubším zkoumání a v nějakém širším nasazení. FreeSwitch však nabízí mnohem více současných hovorů než Asterisk, čili je výkonnější. A v podstatě na stejném hardwareu, který pojme obsloužit 250 simultánních hovorů, tak ten FreeSwitch nabídne 1000 simultánních. Může to být dané i tím, že Asterisk používá nebo používal do té verze 12 klasický SIPový stack a FreeSwitch používal open source knihovnu SophiaSIP, což byla alternativní výkoj toho SIPového stacku, který se v podstatě postupně prosazuje výniky do Asterisk. Další výhodou FreeSwitche je, že může používat SQL databázi pro uchovávání informací o všech uživatelích, o všech hovorech, které tam proběhly. Čili tato data v databázi jsou potom znovu použitelná pro další cloudové aplikace v té dané infrastruktuře. Nevýhoda, že konfigurace FreeSwitche je uložena v XML formátu, což je samozřejmě výhoda pro nějaké automatizované zpracovávání pro generování, úpravu a tak dále. Avšak z pohledu administrátora nebo nějaké manuálního nastavování je to velmi nepřehledné. Ta konfigurace těch XML samozřejmě probíhá pomocí textového editoru, nemá žádné speciální rozhraní na to, čili pokud si potřebuji vydat syntaxi toho XML, musím tomu použít nějaký externí nástroj, který mi tohle povídá. A velmi efektivní na FreeSwitchi je to, že používá jeden kanál na jedno vlákno, čili nemá problém s tím, že by několik hovorů bylo obviněno mezi sebou. Zde vidíte, jakým způsobem vypadá konfigurační schéma. Konfigurační schéma FreeSwitch je hlavní konfigurace probíhá v souboru freeswitch.xml a na něm jsou navázány nebo inkludovány další XML, které řeší konfigurace SIPového stacku a další XML o těch různých profilech, o příchozích cestách, čili jsou to na sebe navázané XML, které spolu komunikují. Vidíte, že jich je opravdu obrovské množství a vyznat se v tom není úplně triviální záležitost. Potom tam má ještě druhý důležitý soubor, je vlastně XML, kde definujeme globální proměny, které se projevují v celém, ve všech XML, které jsou navázány na ten hlavní. Čili ta struktura oproti Asterisku je poměrně složitá a poměrně jednoduchá se v tom vyznat. Zde vidíte v default XML, definujeme jednotlivé uživatele, opět XML je přidáváme jako další XML soubory, takže to může narůst do docela šílených rozměrů. Další pomočkou odstřenu, kterou bych vám představil, je pomočka odstřena Chameleon, která byla původně vyvíjena jako projekt SER, SIG Express Router, ale postupně se ten tým, který to vyvíjel, od sebe oddělil a založil si projekt IPTEL.org.
který postupně přišel v Open Set. Aby to bylo ještě tak jednoduché, tak v roce 2008 se tyto dva projekty opět spojily a vytvořili projekt SIBRAUT. Ale v podstatě Open Set a Kamajero jsou dva různé projekty, které se udělili z jednoho a se skučovali do druhého. Jeho výhoda je, že se jedná o velmi silnou SIPovou proxy, která je schopná obsloužit 100 000 požadavků v jedné sekundě. Jeho výhoda je, že obsluhuje pouze signalizaci. Stará se o SIPový protokol, který je schopen hodně rychle obsloužit, popřípadě nějak se modifikovat a tak dále. Čili může velmi hezkým způsobem fungovat jako session border controller, hraniční jednotka mezi vlastní sítí, SIPovou, interní a mezi vnějším světem. Může fungovat dále jako prezenční server, registrační server, klasická pobočková ostředna. A jeho výhoda je velká interoperabilita s SIPovými klienty, protože umí adaptovat do sebe nějaké funkce, které nejsou běžné, které jsou integrované v těch klientech. A modifikovat to, jakým způsobem on zachází s tím SIPem, je v Kamajeru velmi jednoduché, protože se to řídí nějakou vnitřní logikou, se kterou já můžu pracovat. Má velmi dobrou podporu IPv6, TLSka, NATování a je možné ho rozšířovat pomocí skriptovacích jazyků Perl, Python, Lua a databází MySQL, Postgres, Unix, Berkeley a projekty databází. Jeho nevýhoda je, že obsahuje velmi málo aplikací na rozdíl od Asterisku. Čili Asterisk umožňuje různé aplikace, které rozšířují jeho funkčnosti, ovšem Kamajero se opravdu zaměřuje na sledování těch SIPových zpráv, to je doména, v tom je dobrý. Další výhoda je, že funguje pouze jako SIP proxy, ne jako back-to-back user agent, takže v podstatě má problém s vyjednáváním kodeku mezi oběma stranami, protože se stará především o tu SIPovou stránku, ne o ty média. Na média se používá potom RTP proxy, která běží současně s tím Kamajerem a stará se o tyto věci. Čili Kamajero je zaměřeno opravdu na SIP zprávy, které velice dobře způsobem jsou ovládat a upravovat pomocí aplikační logiky. Pro rozšiřování funkcí jsou potřeba speciální moduly, které se rozšiřují. Takové nejrozšířenější moduly Kamajera jsou backupní model, autorizační model, který se stará o autorizaci registra a invite zpráv, IPOPS modul, který se stará o překlad IPv4 na IPv6 adresy. Další významný modul je LDAP modul, který umožňuje posílat LDAP dotazy přímo z toho konfiguračního skriptu. RTP proxy a NAT helper moduly, které se starají pro průchod médií přes NAT a tyto problémy. Zajímavý modul je Pike, který nám umožňuje bránit naší infrastrukturu proti DOS útoku. Rainbow modul, který nám slouží ke zneužívání nějakých limitů na maximální můžeme omezit maximální počet registrací a tak dále. LCR modul, čili East Coast Routing, podpora nejlevnějších cest pomocí čísla, které volá různé logovací moduly podobně. Čili to bylo Kamajero, čili zaměřeno SIP proxy, velmi rychlá, nasazení jako SBC, to jsou jeho hlavní nastavení. A poslední ústřednou, kterou bych vám představil, ústředna JAIT, což je open source komunikační software, v podstatě celá unified platforma pro komunikaci pomocí hlasu, videa a instant messagingu. Je to GPL licenci. A je vyvíjen v C++ s rozšířitelným Perl, Python nebo PHP. Je vyvíjen od roku 2004 týmem Blue Team a v podstatě v lednu 2014 roku je ve verzi 5.0.
Výhoda je hodně, že je dostupný na všech možných platformách, Windows, Linux, Mac, OS, BSD a je škálovatelný od jednoduché pobočkové ústředny až po rozsáhlé systémy z milionů uživatelů. Umí fungovat tak jako Asterisk v různých režimech. Vidíte hlasové služby, video služby, přenos souborů, což je zajímavé, což většina ústředen běžně neumí mezi potřebnými klienty. Jako SIPová proxy, H3 proxy, instant messaging, IVR. Umí by default zabezpečenou komunikaci mezi těmito uživateli. Umí fungovat také jako SBCčko, pojďme jako konferenční server pro nějakých 200 uživatelů, v případě jako call centra. Čili umí nabízet podobné služby jako Asterisk, ale není tolik známý a myslím, že ještě stojí za to si ho vyzkoušet. Ta konfigurace není tak složitá, jak třeba u Asterisk. Čili by to byl takový souhrn těchto ústředen, abyste věděli, že není jenom Asterisk, není jenom Camellia, ale jsou vyvíjí se i další alternativy v dnešní době, které se dají použít a jsou zajímavé, jsou používané. Děkuji vám za pozornost. Thank you.